Neštěstí nechodí po horách, ale po lidech. Svědkem jedné takové dramatické události se nedávno stal i náš kameraman. Nedaleko křižovatky Veltruské ulice s hlavní Teplickou se ve čtvrtek 24. dubna objevil na obloze hustý černý kouř. V zápětí se rozezněly sirény hasičských záchranných vozů. Přijíždíme na místo, kde jsou už hasiči v akci. Během několika okamžiků přijíždí na pomoc další hasičské vozy. Požár je totiž poblíž České rafinerské, a tak se z dálky mohlo zdát, že jde o nebezpečnou situaci. Kvůli hustému dýmu používali hasiči dýchací přístroje. Nevěděli, jaké látky hoří. Během dalších 3 minut se jim podařilo požár uhasit, a tak nedošlo k jeho rozšíření do blízkého lesíka a na okolní objekty. Podle majitele vyhořelé zahradní chatky byl odhad škody kolem 100 000 korun. Majitel se divil, od čeho požár vznikl. V chatce neměl přívod elektrické energie a neskladoval v ní ani žádné hořlavé látky. Proslýchá se však, že nám v regionu řádí žhář, který podpaluje chaty. Policie příčinu požáru vyšetřuje.